Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Jus. A dneska tady budeme utíkat z KFCčka. Jo. Konečně, vždycky jsme měli jenom Mekáč, Venda teďka tady jako trošku jakože koukal na tu nabídku, co tady mají a zjistil, že tady nemají moje oblíbené kurito. Jo, není tam. Tak to nevím, co bych si dala. Já třeba nechápu, proč prostě furt, jak ty taky už myslím, že několikrát říkala, ale proč je u nás jiná nabídka a u Američanů, dejme tomu podle mě, to asi je taky dělaný, tak proč je u nich jiná nabídka? Je proč? Pravda, že taky tohle přesně jsem říkala, že tyjo, teďka nevím, jestli skipské, či nechci, že, já nevím, jestli jste viděli jako dokument o tom, jak vznikl Mekáč, jo. Ale čekala bych, že všude v nějaký restauraci, když jsou jakoby stejný po celém jako nějak světě, tak bych očekávala, že ty nabídky budou téměř stejný, samozřejmě, že tam může být nějaká jako specialitka přidaná, jakože to je jejich, protože jedí něco jiného. Ale když si pamatuju, že jsme byli snad ty vogo, teďka nechci kecat, ale myslím, že to bylo ohledně Mekáče, tak absolutně tam byla úplně jiná nabídka, i když jsme byli v jiný zemi, jako hned vedle nás, jako vedle Česka. No, divím se, ale jako tady to vypadá celkem podobně, takže bych si tam asi jako časem něco našla. No nic, máme tady doprčic, máme tady hořčici a cukr, jsem chtěla říct. Ketchup. Hořčici a kečup. Hořčici a Mekáč, to jo? Který tady stříkají z těhle těch butylek. Jinak, je, super. No. Nechci nic říkat, ale teďko jsem teda koukal tam, co tam teda jako je za věci ještě. A myslím si, že aspoň by sis vybrala, tak co by sis vybrala, tak je Twister. Já se přiznám, já jsem Twister jenom ochutnala jednou. A já myslím, že ho máš ráda. Ne, já mám ráda Longra. Aha, no tak ten jsem tam neviděl, ještě jsem tam viděl nějakýho Zingra, což bylo velmi zajímavé. Jako Twister, asi bych to taky snědla, jo, ale já jsem byla spíš oblíbenec dříve, když ještě kurito nebylo, dřív kurito nebylo, jo, byste pochopili, dřív to prostě tady nebylo v nabídce, tak jsem do prčic, jsem měla ráda Beastmart s Longrem. A to bylo fajn, nevím, kolik jsem to v té době, neviděl. Kdy to jako v té době, tak kolik to mohlo stát, já nevím, 30, 40, jo, něco no. Takového, teďka určitě to se podle mě potáhne jako k 50 se pomalu, jo, ale předtím to bylo fajn, že tam byly, doporučit, jak hranolky, tak i jako něco, co se dalo jíst. A co si budeme, děti jsou celkem vybíraví, že jo. Ježíš, ale teda vypadá to zajímavé, jak tady máme všude ty KFCčkový křidílka a všechny možný to hustý. Vypadá to zajímavé. Mm. Je, a proč mě přijde, že půjdeme asi nejspíš do toho manažera? Jo, asi jo. Jinak tak tady si vzpomínám, nevím proč, ale tohle to teďka vypadá jak Mekáčovský nějaký burger. Tak KFCčko i Mekáč bych asi řekla, že jsem měla až na druhém stupni základní škola. Cože? I když já pocházím z Prahy, tak já nevím, tak my jsme jakože děti, tak moc jako nikam nechodíte, pak když už jste starší, tak vás rodiče samozřejmě pustí třeba ven, jakože můžete být kde chcete, kde to znáte, ale ne nikam daleko. A nevím, do centra se mi fakt kvůli kávcečku jezdit asi nechtělo. Divný. Sorry, no. No, v pořádku. Jinak tady máme teďka tácek, teda, no, ne že ne, ale když to vidím, že to je jenom na tom tácku a vlastně není tady třeba brousky nebo něco, no. Tak bych to asi nejedla. Tohle to čuš na to, to je hnus, toto se přijde, to vypadá jak nuggetky a ty vypadají, jak kdyby byly tak 100 let starý, jsou tak nechutný. Je, divný. Fakt, že do ní jdeme, teda to vypadá spíš jak nějakej, no. Nebudeme spáč. Říkat co. Dobře. Do krku, je. Jsem umřel. Ne. Ty vogo, normálně tobě ten skip stage nebo něco takového, tak se ti začne nabízet hned a už ti to tam rovnou dává těch 74 Robuxů, co tam je. Tak rovnou ne, ti to tam začne nabízet. Ne, nezačne se ti to tam rovnou dávat. To je dělaný jakoby od Robloxu nově, že vlastně ty musíš chvilku počkat,
jakože taky to rozmyšlení, jestli ano. to opravdu chceš. A to je to, jak se ti to načítá. Ty to do té doby, než se ti to nenačte, nemůžeš mě to ťuknout. Tak to je dobrý, já teďka už jsem moc dlouho Roblox nehrál, ale zase tak nevím, že jo. A to je budem... dobrý měsíc, dva bych řekl, že tam je, ale... Tak já jako... si takových věcích nevšímám, že jo. Chápu, no tak to já se s tím a zase tak často neumírám. A nic nekupuju. Pardon, no. Tak jo. Tady no. se jako to nesmíme dotknout, nebo můžeme dotknout? Podle mě dropper, no, musíš nějak moc obskočit, dobrý. No. Ne, dobrý. Ale ty potřebuješ přímo do té džuzny. Do té jeho jámy. Do prč. Pojď. Skoro, jo, dobrý. Point. Mám. Jo, a teďko musíme přeskákat přes jeho žebra. Jo, jsou žebra, tohle je takový trošku pochroumaný žebro. Nebo no, kost. Nevím, jestli to jsou žebra, ale jako připadá mi to, když je tohle blízkost kolem sebe. Tak budem říkat, že to jsou prostě nějaký kosti a zase tak jako vábně nevypadají, co si budem, taky nudy to musíme vzít. Možná pod tím. Taky mě to teďka napadlo. Kurňa, já furt ty umírám. Bogo, tak tady to je mega blízko. Tak já to zkusím obejít. Hej, to je trošku fakt divný, už ne? Počkej, pod tím. Hele, pod tím. Musel jsem jen pomalu. Jsem tam. Dobrý, já jsem použila shift lock, který mám doteď za play. Já jsem žil lidi, ještě nevypla od nějaký doby, co jsme točili nějaký obíčko, jo. Ne, že bych na to zapomněla, a že bych byla líná. Ne, ježiši, to, no se to tady jako zmenšuje, nebo zdá se mi to? Zmenšuje se to ve prostřed, ale pak už to v pohodě jo, fuj, zmenšuje. Dobrý. Dobrý, je. Yeah. Zase skluzavka. Jo, tady musíme skákat. Uh-huh. Ne, že ne, jako mě napadla nebudem, jedna věc. Nebudem komentovat, kde to je, jo? Skluzavka do ho, no ty ne, řeči, ne, ne, no. nikam. Do prčic. Já jsem si sednul místo toho. Hned vyskoč, jak seš jakoby hned dole, tak vyskoč. Jo, vidím to, no. Dobrý. Já už jsem na konci, jsem venku. Já byla skoro taky na konci a venku. Do prčic, já skočím, ale víte, jak se vás to jakoby vrátí, když skočíte? Nevím, jak to popsat. No, jasně. Tak vždycky těma patama tam za to zaškobrtnu. Ale já nechci nic říkat, ale až uvidíš, kam dopadneme. Tak to možná nechci, prosím, poslední, ano. Ano, jsme... No, kde jsme? V záchodě. Jo, jsme v záchodě. S kačerem, teda se slepicí. A ano, máme tu klasiku, dostali jsme se do kanálu. Ale tohle je zajímavý kanál. Zase jako nějaký jiný, viď? Zase tady máme něco novýho. Sakra, s odpadkem. Jako, není to něco prostě, co bysme už normálně jako dělali, když si dokonce musíš otevřít bránu. Do prčic, musí to být tak mrňavý. Čeká, jsem to přeskočil úplně v pohodě. Nevím, já tam vždycky mi tam uklouzne noha. Okay. Jo, do záchodu jsme hodili záchod. Jo. Nebo, jo, tady něco otvíráme. No, otevři bránu, musíš rychle běžet, protože nějak to nestihneš. Má se ti zavře, mě se převáze teďko zavřela a tím, že jsi ji otevřela, tak jsem otevřela. Běžím, dobrý. Jují. Okej. Okay. Tam je hodně času. Jo, a teďka skážem teda někam nahoru, jo. Jo. Hlavně nespadnout v klidu. Já jsem se taky chtěl říct, že hlavně nespadni. Tak já vždycky, já fakt jako půjdu pomalu, že jo, kdyby náhodou, protože co se vrám, znova bych ta skákat nechtěla, navíc když je to přesně hezky pod sebou všechny na stejno, takže se vlastně nikde nezachytíte, když spadnete. A to chápu. Chcete hamburgery. Třeba já hamburgery moc nemám ráda, jo. Já taky ne. Já, co mě teda chutná, to se moc jako ne všude vidí, ale třeba dřív, když byly stánky, tak tam samozřejmě dělali, že hamburgery, anebo smažený síra, maně jako v hamburgeru, tak to mi chutnalo, ale samozřejmě s kečupem a ne s tatarkou. Tatarku, tu jsem moc v tom neměla ráda. Ty vogo. Na konci. Ale fakt jsou obtížný, musíš jako hodně jakoby až na poslední chvíli mi přijde skočit. Musí být tak velký. Mezi odpadkama? Ještě k tomu je každý druhý jako nakousnutý, nebo... Já jsem chtěl říct, no. Okej, tak jdem dovnitř. Ježiši, teďka se budem prodírat odpadkama. Ježiš, bro, se to hejbe! A jo, se to točí! No, tak to je těžký celkem. Dobrý, mám to.
A teďka... Okay. Dobrý, tak teďka jsme se dostali z popelnice do popelnice v podstatě a jsme takový to, když večer už jako zavíráte obchod, tak vynášíte, že jo, vždycky odpadky, tak tam jsme se přesně objevili. A jsme opět... V pizzárně? Však to je pizza, já nevím, jak jsem se sem dostal. Tady už nemáme KFC, ano. To je trošku jako zvláštní, jakože takový jako v úzovkách, jakože zajímavý divný příběh, že z KFCčka se dostaneš do lidského těla, z lidského těla se dostaneš do záchodu, ze záchodu se dostaneš do odpadkáče, z odpadkáče se dostaneš do pici, no už jsem trošku z toho mimo teda, to nechci víš, říkat. To víš, po každý, nebo jeden den je tam KFC, druhý den je tam pizza. A třetí do den? Do prčic Vašku, po třetí co? Tam už je jenom popelnice. kde je tam záchod? To není. Ten nemají, víš, jako na ten nemají, to prostě jako je nevedou. Takhle. Hele, teď se trošičku rozdvojuje, nebo já teďko nevím, jako kudy teda máme teďko jít, takže těžko říct. Tak už... Aha, umřel jsem. Našel jsi to? Ne, umřel jsem. Ne, konec. Nesmíš spadnout dolů. Prčic, ježiš, ty kam jako dolů? No, a kam já fakt nevím. Počkej, stůj, to jsi ty? No. Jsem já? No. Tak pojď se mnou, tam jsi byla? Jo, tam jsem byla. Aha, tak tamhle. A co tady, taky nic? A co tady? Já už fakt nevím, jako jo. Já... Jo, jest. Prolezli každou díru. To zdělo vážně divně. Dobře, ale jsme evidentně asi na konci. Vypadá to tak. Počkej, proč je před tím KFCčkem Ronald McDonald? Vidíš? To vypadá, kdyby je chtěl přivítat, jo? Takový to. Zákazníci, pojďte k nám, máme lepší nabídku. Ne? Jako vypadá to tak, ale. No, jinak proč ale má jít sem? Já nevím, tak to nem. Počkej, tunel? Tunel? Tady je konec! Jo! Tunel? Jo, tak dobrý. Paráda. Vyhráli jsme, krása. A Maki z toho zývá. Já z toho zývám. No dobrá, no. Jako jo, bylo to dobrý, trošku nás tam zarazil ten záchod, ten týpek a popelnice a pizzarka samozřejmě. Pizza ano, a na konci mekáč v podstatě. Když tak nám lidi můžete napsat váš příběh, který jste si vzali z tohohle obíčka a můžete nám napsat, jak to asi nejspíš dopadlo, jo? Jako jak vlastně reálně ten příběh postupoval, protože my jsme z toho mimo. Jo, to je pravda. Co bylo jako první a co jako poslední? Asi tak. No dobrá. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, bylo to celkem fajn, ale měli jsme už i lepší, takže asi tak. A napište mi ještě do komentářů, jestli je lepší opíčko nebo escape z KFCčka, či z mekáča, který jsme už měli, takže tak. Mějte se krásně a čus. Tschüss.